Dámy a pánové, vítejte u skreblového utkání o budoucnost Evropy. Zloslov se právě vytasil s cenzurou. Pan Marcel kontruje svobodou. A máme tu další zlosovou v úder. A Marcel odvrací zlobu láskou. Máme tu násilí. To je opravdu nepěkné slůvko. Dialog. Tomu říkám odpověď. Hoax. Fakt. Zloslov znovu na steči, co to bude? A je to diktatura. Je to diktatura. Marcel přemýšlí, že by mu došla písmenka. Budoucnost Evropy je teď doslova v jeho rukou. A je to demokracie. Je to demokracie. To je 10 písmen. 10. Pozitivní Evropa vítězí.